V posledních dnech vidíme hlavní indexy na svých největších hodnotách za poslední rok. Jsou podle vás akcie v těchto relacích, mluvíte o valuaci, ještě atraktivní, nejsou předražené? My se domníváme, že aktuální hodnocení akciových indexů, akciových trhů již není zdaleka tak levné, jako bylo před rokem, na druhou stranu ani předražené. To znamená, aktuální valuace odráží jakési postupné globální oživení. Investoři předpokládají, že globální oživení bude pokračovat a to by se mělo projevit v růstu korporátních zisků, což už potvrzují poslední výsledkové sezóny. My se domníváme, že první fáze býčího trhu je za námi, která byla charakterizována především růstem poměrových ukazatelů typu PE. A nyní bychom se měli dostat do druhé fáze býčího trhu, která by měla být charakterizována velice silným růstem korporátních zisků. A to znamená, poměrové ukazatele by měly být víceméně stabilní nebo jenom mírně růst. Jaké sektory podle vás budou v následujících měsících populární a naopak, které budou obrazně řečeno out? To je velice složitá, řekl bych, až spekulativní otázka. Na těchto úrovních si nemyslím, že by bylo vhodné založit střednědobou investiční strategii na akciových trzích na preferenci určitého konkrétního sektoru jako celku. Spíše se aktuálně zaměřujeme na stock picking, to znamená výběr konkrétních titulů. Stále se nám líbí rakouská Erste Bank. Polské banky nám už přijdou na aktuálních valuacích přibližně 2,5 násobku účetní hodnoty vlastního kapitálu. Poměrně drahé tam nevidíme výrazný prostor na outperformance celého trhu. Dále z českých akcí je stále podle našeho názoru zajímavá Telefonika nebo Pegas kvůli především zajímavým dividendovým výnosům. Co se týče Unipetrolu, tak na tom jsme hodně vydělali. Ten jsme měli v posledních měsících hodně nadvážen v portfoliu. Nicméně aktuálně se domníváme, že na úrovních mírně nad 200 korun na jednu akci je už na místě jistá obezřetnost, co se týče tohoto titulu.